Existují domy, které vás osloví. A pak jsou domy, které ve vás zanechají hluboký dojem. A přesně takové jsou tyto bungalovy v Troubelicích. Pohodlí se tu mění v domov a každodenní starosti se rozplynou. Prostorný a elegantní dům Uno o rozloze 120 metrů čtverečních je navržený tak, aby se stal srdcem rodinného života. Obývací pokoj propojený s kuchyní se stane dějištěm těch nejdůležitějších okamžiků. 3 ložnice, technická místnost a promyšlený půdorys přinášejí dostatek prostoru a klid, který hledáte. Fast Home 4 je mladší, kompaktní sourozenec. Na 113 metrech čtverečních se snoubí útulnost s efektivitou, ideální pro rodiny, které milují praktičnost. Všechny domy jsou nízkoenergetické, mají k dispozici 4+KK a jsou vybavené elektrickým podlahovým vytápěním, klimatizací s funkcí topení a přípravou na chytrou domácnost Somfy. A pokud sníte o vlastní fotovoltaice nebo exteriérových žaluzích, vše je připraveno. A potěší vás i skvělá lokalita. Troubelice nejsou jen o domech, jsou o komunitě a přírodě. Místní infrastruktura zahrnuje školu, školku, obchody, restaurace i sportovní areál a za půl hodinku jste v Olomouci. A co je na tomto místě nejkrásnější? Jeseníky přímo za vašimi dveřmi. Každý den si můžete užívat procházky, cyklovýlety nebo jen relaxovat v klidu okolních lesů a kopečků. Pokud hledáte místo, kde se rodí vzpomínky a každý den má svůj smysl, domy v Troubelicích už na vás čekají. Přijďte se zamilovat osobně a domluvte si osobní prohlídku.